Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Total War Attila a omlouvám se, že teď dlouho nebyly díly, ale bohužel jsem neměl při sobě žádnou flešku, protože to vydávám. Vzhledem k tomu, že ty soubory jsou docela velký, tak to vydávám na notebooku, aby nemusel zbytečně vyžet počítač, takže teď už to můžu přesouvat a můžu natáčet. Dlouho jsem to nehrál, takže teď si přesně nespomínám, co jsme měli v plánu. Vím, že jsme dobili Flavum, to se nám povedlo. To je parádní, koukám, máme 56 jídla, takže tohle se rozhodně stavit nebudem. No, takže já se kouknu na diplomaci, jak to tady teď vypadá. Jsme docela shodně frakcema za dobře, hlavně tady u nás, což je dobře. A já jsem říkal, že to tady budu chtít spojit. A někdo mi tam psal, že mám dobít Alabu. Což já si myslím, že by nemuselo být. Jo, počkat, aha, oni drží ty variáně, ne. Sakra, to není dobrý. Tak ty si nechci znepřátelit, rozhodně ne. Já tady s nikým nemůžem obchodovat, s tím ještě možná. Oh, až do Černého moře, jasný, proč ne. Ale nižší, tak nic. A k nic. No, takže možná Hafenu rozšíříme. Ty, to jsou takový strašný postihy na tohle. To nebudu, tady je strašně málo toho. No, ty. No, víte, co myslím. Ten veřejný pořádek, že tam je malinký, nízký strašně. Tak, tohle strašně žere jídlo, ty města, takže. No. Ne, tohle dělat nebudu. Tak to zatím necháme. Já se kouknu ještě, kde máme jakou armádu. Tady máme nějakou provizorní. Pak by měla být ve Flévu. Výborně. Pak je tady. Dobrý. Takže ještě by měla být nějaká v Hafnu. A my teď aktuálně proděláváme. Koukám, to není dobrý. A no výborně, tak to zvednem. Sice se to asi lidem moc líbit nebude, ale co se dá dělat. Tak a myslím, že bychom mohli ještě tady vybudovat jednu armádu. Čekat na verbal agenta nemůžem. Žádní kandidátím, tak to je škoda. Každopádně, tady teď zkoumáme tohle. Fajn a ne, počkat. To je za 6. Co teď zkoumáme? Jo, tohle zkoumáme. Jo, výborně. Tak a já teda tady do tohohle města navrhuji armádu, a tím máme v každém městě. Já si myslím, že pak stejně ty 4 armády si necháme, akorát, že to bude stačit, takže budeme mít už teď tak. Takže navrbovat tady nějaký oborce, tomuhle je 20. Co pak tady má? Nudný, hloupý, uctivý, válečný pokřik, stačit prapor. Jo, asi jo, vezmeme i na ty postihy, to, i když tady nebo jasný válečník 35, logistické spet, ale tak vezmeme tohle. Tak dáme najmout armádu samozřejmě a začneme mu tam naverovat jednotky. Tak a jo, on zase stojí v blbým městě. Jasný, počkat, proč tady mám? Ježišmarja, já jsem zase udělal pitomost. My armády máme všude. Prčic, tak trochu fake. A tak to zase můžeme v klidu rozpustit. Fajn, tak jo, ale aha, tak OK, tak my máme armádu. Máme armádu fakt ve všech městech, jo. To je úplně neuvěřitelný. Tak posílíme Hafen, nebo počkat, posílíme Angulus, protože ten tady je hodně na odstřel. Nebo počkat, posílíme Hafen a tam odsaď pak pošlem ty koňáky. Tak, počkat, jaká je. Cože tyhle. Tyhle jsou slabší. Jo, má střelnou zbraň, aha. A tyhle jsou levnější. Počkat, a tady máme. Jo, už jenom ty psy. OK, a z pěšáků tady jsou nejsilnější tyhle. Nejspíš. Jo. Takže máme tady takhle, tak uděláme jedny tyhle. Tak. Aby zatím mělo stačit a dáme konec tahu. A ještě přiřadit dovednost, fajn. Velitel pěchoty a jízdy, tak. Výborně. A můžeme ukončit tah. A jdeme dál.
A uvidíme, co teda se na nás chystá nebo nechystá v dalším kole. Jinak chtěl bych střídat tady Attilu s tím Římem, nebude jako, že bych nějakou sérii z těchto dvou upřednostňoval, prostě budu to střídat a do toho teda ještě asi ten Mountain Blade. Uvidíme. Jinak můžete mi psát na ten Mountain Blade, já jsem přemýšlel, že bych ho možná, ještě to musím vyzkoušet, jestli mi poběží na streamu, ale pokud by běžel, tak bych možná první díl jako rozjezdí té série prostě to udělal na streamu a že byste mi i možná trošku mohli radit, protože asi by to bylo nejlepší, abych strašně failil. Takže tam by mohl být nějaký rady od vás, když tak. Ale tak tam napište vy. Tak a ve flavu jsou souchotiny. A to není dobrý, protože teď tady máme ten veřejný pořádek úplně na prd. Nechápu proč. Proč jste nešťastný, kurňa? Byl povýšen. Výborně. Tak ve flau, tak tam jsou souchotiny, jo? Tak co proti tomu můžeme udělat? Můžeme tady něco stavět. Veřejný pořádek bíde, no tak to fakt nepotřebujeme. Sakra. Není dobrý. To není dobrý, nemáme tady nic na zlepšení té hygieny. Nebo prostě na zlepšení. Co se dá dělat? Tak, tady v hafnu to, počkat. Tady všechno to strašně žere jídla. A nebo bída veřejný pořádek, tak to si fakt tady dovolit nemůžem teď, protože podle mě teď stejně nastanou nějaký bouře. A to je ta spotřeba jídla, jako máme jídla úplně mrtě, úplně jako fakt hafo. A i tak to prostě nestačí. Tak, dojděte sem. Tady zafnu, ty dojdou sem. No takhle rovnou sem. Přidej, kámo. Tak, a teď si tady proházej. Takže tak, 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 tak. Jo, dáme to na půl. A tomuhle dáme tak. A tak. Tak to prohoďte. Výborně. A teď ten silnější... Jo, nejsilnější jenom od jedné jednotky. A tak fajn, ale aspoň to je různorodý. Tak, vy se vrátíte. Vy se taky vrátíte. A budeme ty města držet, no. A teď nám docela klesnul ten příjem. Ne, tady fakt nic dělat nebudu. Takhle úplně stejně jako předtím to dám. Tak, výborně. Výborně, výborně. Tak. Uvidíme, co se stane teď. To je strašně dlouho to trvá. V tom Římu mně přijde, že tam to je takový rychlejší všechno. Ale nevím, možná jenom pocit, tady je taky, bych řekl, víc frakcí. Ale nevím. Třeba se mi to jenom zdá. Snad to nebude zastrovat moc dlouho. Tak. Tak to dohrajte už. Jo, fakt těch frakcí. Jo, určitě jich je víc než v Římu, protože tady to je, už by v Římu dávno byl konec a tady se to furt točí. O, separatisti. A sakra. Kdo nás napad? Jutové, jo. To jsou parchanti. Tak to si to s nimi hezky vyřídíme. Tyjo, Hafn nám napadli. Jsem si jich vůbec nevšiml. To je jenom posádkový vojsko. Super. Dáme ochranou. Tak ty si s náma teda poradil úplně jako na pohodku. Ztratili jenom 357. Ty, co to mají za silný hovada. Tak to popadneme armády v obě a vyrazíme tam. No a ještě tady máme nějaký to. Jo, oni povstali z popela. No to je fakt super. A fajn. No tak to jste mě potěšili, hoši.
Vy tam dojdete, tak. Jo, tak. Tě naplníme pořádně. A ty tam vyrazíš, kámo. Tak. Výborně. Ne, on tam nedojde, to si děláte srandu ze mě. A proč tam nemůže mít to, tak když ho jdem napadnout, tak jako... Proč to není passible, vole? To si nedáš srandu, nemůže mít do toho města? Tak jako, možná bych jim ho i přenechal. Ono tam je dost na prd morálka. V tom městě. Jo, oni tady mají dvě silný armády, koukám. A to jsou fakt dánové? Jo, jsou to dánové. To jsou takový parchanti tohleto. Ale jo, jak to napsala ta zpráva prostě, z čisté jasna. Se tady objevili. Tak, s těma zkusím obchodovat. Střední, oni mají diamanty. Ne. Odmítnu, tak smůla. Tak, s kým ještě můžeme obchodovat? Jo, my skoro s nikým neobchodujeme, jenom tady s dvouma frakcemi. Ani dobrý. S kým jsme za dobře, tak s tím obchodovat nemůžem. Ani dobrý, jo. No nic, tak já ukončím tah. Tak. Konec tahu. A uvidíme. Tak, no a to mě teda udělali trochu čaru přes... Ježíš, oni nás jdou dorazit, tak to zdrhám. Ježíš, já jsem blbej. Jo, ona to... Jo, počkat, ona tam došla, ta druhá armáda. A teď máme větší šanci, když nás doběhli. Fajn, tak dáme rovnováhu. To bude asi vyrovnaný souboj. Ztraceno 1060 mi 1135, takže vyrovnaná bitva. Vyrovnaná bitva. Jak to, že ještě fajtěj? Jak to, že nás zabil? Tak já myslím, tak vyrovnaná bitva, tak se rozejdem, ne? Co to je? To je logika? To není logika moc teda jako. Ach jo, co to za ta hra vymýšlí? Tak já myslím, prostě tak se udělali ztráty a teď se prostě rozejdem a půjdem to znova schánět a ne, že nás on takhle dorazí. Teď on nám zabil vlastně 600 mužů úplně jako... What the fuck? Jako, pochopil bych, kdyby oni nám třeba udělali větší ztráty, ale ztráty byly na obou stranách úplně stejný, nebo podobný. My jsme měli o trošku větší, ale fakt jenom o nějakou stovku a prostě on nám pak jako úplně na pohodku zničí prostě 600 vojáků. Tak to fakt nechápu. No, nežije. Super. No, takže se nám to začíná pěkně sypat teda. Ach jo. No, ty se stáhni. Jo, tyhle musíme prostě zrušit. Jdeme to nahnat všechno proti těm dánům. Tak, Varianěné. To je přidat se do války proti dánům. Jak nižší, dělej. Dělej, blbečku. To je... To já nevím, to se všichni bojíte do prčic nebo co. Ale jako je docela smutný to, že my máme tak silnou armádu a prostě jsme dostali totálně na prdel, že jo. Počkat, jenom že... Pojďte sem, ty vole. Kam zase vymýšlíte, že chcete jít? Opustíme Flevum, teď na chvíli. Proč to, já to... Proč to mám demolovat? No, to zdemolujem. Tak, a... Když s tím nic jiného dělat nemůžem, že jo? Kozí stodoly. Tak jo. Tak, a... Ty tady zůstaň. Máme příjemné govado, tak to naverbujeme něco.
No, jenomže tady nejsou žádné ty jednotky dobrý. V tom Hafnu tam byly dobrý, proto to potřebujeme zpátky, ten Hafn, tak to na to kašlu. Tak, a ještě půjdeme ze severu. Tady teda jako nic moc, že jo, ale... Tyjo, vylodíme se tady vůbec? No, aspoň doplujeme sem. Tak, dělejte. Jo, sakra. Tak, výborně. A... Tak. Jo, máme ještě tady loď. No, tak tohle stejně nemá moc cenu, že jo? Tak se zase vrátíme. Stejně na to nemáme prachy, ani na to není situace. Tak, a konec tahu. To teda nevypadá vůbec dobře, jako tohle. To vůbec nevypadá dobře a nevím teda, jak z toho vybrusíme, protože jsme aktuálně v dost blbý situaci. Jako vážně. Jak to, že máme tak malou šanci, když on má normálně stejně vojáky jako my? Fakt jo, logika hry, no teď nás dožene samozřejmě, že jo? No. Pane bože! No tak to jsme váhy, že jo, teď přijde úplně... Do prdele. No, a jemu to skoro nic neudělalo, tyjo. To, ale tohle fakt ne... Jo, a teď pojede ještě k nám do... No super, tyjo, tohle, to je konec prostě tohleto. To je konec. To můžeme ukončit celý pomalu, protože teď nám dobydou hlavní město. A budeme moct začít stejně jako ty Frankové prostě. Zbylo nám jenom Fléum. A nikdo nám nechce proti Dánům pomoct prostě. Všichni jsou svině a bojí se jich. Jsem fakt naštvaný, no to je jako... Strašný. Tohle. No jasný, tak tenhle umřel, fakt super, jsem nadšený. Přišli jsme v armádu, jasný. Ne, tohle to je na ukončení série, tohleto. Jako já se omlouvám, ale to jsem fakt nečekal, teď nám dobydou tamhle to město. Oni tam ani nedojdou prostě k téhle armádě, aby ji zrušili, ne, nedojdou. Tady, no, nic. Nic prostě. Nic tady není. Můžeme tady utrácet, ale bude to zbytečný, oni nám to dobudou. No, tak. Jsem nečekal, že vezmeme takhle rychlej konec najednou. Tak já nevím, no. Jako... To je na restart skoro. To je úplně na restart. A nebo, no já fakt nevím. Nevím, no, co s tím budem dělat. Tohle jsem fakt nečekal. A prostě, já nechápu, prostě další logika. Prostě oni se zjeví z ničeho nic, jako dobře, tak povstanou, dejme tomu, jo, tak utekli do nějakých lesů, pohoda. Ale jak můžou vstát z popela dvě armády takovýhle kalibru? To je prostě nesmysl. To je totální debilino. A zase jsme bez šance. Prostě, co to je? 2600 proti... No dobře, tak tady máme málo mužů, ale... Tyhle... Konec, tohle je konec, prostě. No teď jsme utekli jenom sem, takže on nás napadne. Počkej, zdrhni aspoň sem, tyjo. Tohle, to je fakt špatný. A veřejný pořádek, hygiena, růst, bohatství, potraviny, těch máme dost, veřejný pořádek. To tak teď nevím, co mám teda udělat. Já dám tohle. Tak a spotřeba jídla 60. A tak to myslím, že bychom přežili, ne?
Víte co? A tak, výborně. Tak tady začneme stavět. Příjem teď máme obrovský. Tak já, jenomže teď co s tímhle hlavním městem, že jo? To zase jako, taky nevím co s tím. Tak uvidíme, jestli ho dobudou nebo ne. A když tak prostě začneme s těma dvouma městama a začneme od začátku. Nebo jako od začátku prostě... Víte, jak to myslím? A ono to je vylidněný. Ne, vlastník Variáňa ne. Aha, škoda. Vypadalo to jako vylidněný. Nic. No ale tyhle mě teda naštvali. To teda... To ať se nám nikdo nezlobí, ale tohle je fakt jako... Špatný, no. Tak uvidíme, no. Uvidíme, jako když tak mi napište, jak to vidíte vy, tu situaci, jestli prostě si necháme Angulus a Flevum a zkusíme jakoby znova vybudovat něco většího. A nebo prostě ne, no. Přece do války proti komu? Budínští? Kde jsou budínští? O, stejně nás už nemají rádi. Tak proč ne? A víš co? Já za to budu něco chtít. A co takhle? Vytvořit tributální stát? Ne, fajn, beru. Já se omlouvám, už jsem tak z toho takový otrávený a doufám, že to příště trochu víc jako rozjedem. Zase fakt mi napište teda, jestli mám pokračovat takhle. Jako fakt mě to docela srazilo. Bylo to hnusný od té hry. Nečekal jsem to. Ale co se dá dělat? Teď už jedna z našich dcer se nechala zlákat nápadníkam, plánuje opustit domov. Máme jí dovolit, aby následovala své srdce. A jo, tak běž, prosím tě. Když nějak nedáš. Tak. Tam máme 132 jídla, jako vážně. Každopádně, ty. Pojď do Fleva. A ty. Proč se nemůžeš hejbat, kurně? Dáme rychlej přesun. A půjdeš sem. Pojď to tady prostě hlídat před těma dánama. Ale jako jestli ani s touhle armádou nemáme proti těm dánům šanci, tak by mě fakt zajímalo, co mají za jednotky. Protože jako když se kouknete, dobře, tak tyhle, jo, ale jako mají všechny šipky jako pozitivní. Tyhle mají 2-2-1 a tyhle mají 2-2-1. A co chcete víc? Tady už skoro nic lepšího není. A my proti ním furt, a my proti ním i tak nemáme šanci. Tak tohle taky zrychlíme, ať dojdeš do Fleva. Tak a... Pak to nesmím zapomenout vypnout. A spotřeba jídla, bída, veřejný pořádek. No veřejný pořádek je dobrý, takže bych tady tohle mohl postavit. A asi, já to asi udělám. Bude to nadlouho, ale co se dá dělat. Tak, já se ještě teda jednou fakt omlouvám, že to takhle dopadlo, jako já myslím, že to nikdo z nás nečekal prostě, že se tady vyjeví najednou prostě z ničeho nic. Prostě jak kdyby vyšli ze země, prostě kdyby se podkopávali někde z Ameriky a prostě teď se dokopali až sem. Nebo z Ruska, to je jedno. Fakt nevím. Až tve mě to, jako protože já nevím, je to takový divný, prostě z ničeho nic se tady objeví armáda. A nazdar bazar. Čau, prostě. Nezájem, že jsi o nás nevěděl, prostě ty dostaneš přes kokos. Nevím, no, co to mělo být. Jako stát se tohle ještě jednou v téhle hře, tak já prostě to vypínám, odinstalovávám, končím prostě s tou hrou. Ale jako byla to fakt podpásovka. To si nebudem nic nalhávat. Tak. Jasný, ok. Stavba studny dokončena, to jsem rád. A jdeme stavět dál, jdeme to dál rozšiřovat v Angulusu. A co naše úžasné hlavní město? A naše úžasné hlavní město za chvilku padne. Takže... A jim to neudělám pěkný. Já jim to neudělám pěkný. Tak.
Já to prostě vypálím, nic jim tam nenechám, jako nechat jim takhle dobrý město, to fakt ne. To se na mě nezlobte, ale to jim fakt nenechám. Bylo dobrý, fakt jsme rozšířili, těžili jsme tam to dřevo, ale teď prostě oni by si to vzali násilím, že jo, a prostě my tam nic nemáme, žádnou armádu. Takže toto radši zbůrám, snažte se sami, já na vás kašlu. My to rozjedeme tam dole, v Německu, v Nizozemsku, znova, a vy se těšte, s váma si to vyřídíme ještě. Se mají na co těšit. Tatínek vám vyhlásí válku, to se nebojte. Tak. A už to budu i pomalu asi ukončovat, tenhle díl. Jako, strašně jsem se na to těšil, protože teď jak mi přišla ta fleška, jsem říkal paráda. A jo, vidíte, teď jsme jim to tady před očima, jsme jim to zničili. Prostě smůla. Velekrál zemřel a jim určený nástupce je ještě příliš mlad na to, aby na sebe mohl vzít vůdcovství, proto byl ustanoven regent, ok. A oka, dědic, stavba dokončena, jo. Demolice dokončena, jo, takže teď prostě to město oni museli znova založit. My jsme to tady prostě vyplenili, zničili a teď bychom mohli, teď prostě na trucím tam jít dobít ten Hafen. Prostě, to by bylo fakt mrtě. Ne. Zůstaň to takhle. Tak. Tak co tu? A my už máme zase jenom 22 jídla, co to je sakra? No nic, takže naše hlavní město už neexistuje, to jsme zrušili. A aktuálně naším hlavním městem vyhlašuju Flevum a naším dalším městem je tady Angulus, takže máme dvě úplně nová města. Nebo úplně nová, to zase jako taky úplně ne, ale prostě města. Máme města. Tak, co pak to je? Šperkař, velká kovárna, no páni. Hlubý zlatý důl. Obchodní stanice se solí. Trh s drahokami, šperkař. To není špatné. Tohle ne, to mě nezajímá. Obchod s otroky. Ten by byl špatný, jenomže to musím víc přes tohle. To je za 6 kol. Já nevím, to se mi moc nechce dělat, jako. Bazar hedvábné stezky. Ale jo, tak to uděláme. Počkat, ale... Náhradí tlupa severanů. Aha. No tak to jdem dělat armádu, protože jestli ty ránové nás budou chtít zničit, tak to se bude muset vyzbrojit samozřejmě. Tak, tu máme... Kde jsme to vzali? 33 tisíc. No, fajn, tohle ti zrušíme, kámo, a jde se verbovat. Jo, nejde se verbovat. Jo, my zase teď máme oslabený ty města do prčic. Ne, počkat, to jsem nechtěl. Aha, to je blbý. To je blbý. No nic, tak aspoň něco naverbujem. Něco málo. A dělej, tak. Pak je to nejlepší. Tak tyhle. Ne, to jsem nechtěl kroniku. Tak, pět jich tady uděláme. Tak, já ještě ukončím tah. A pak už bych to asi pro dnešek ukončil. A když tak mi napište, jak to vidíte vy, jste vlesejí. Ale já si myslím, že jako držíme ty dvě města. Já si myslím, že docela jako na slušných pozicích. A že máme aspoň ještě trošku šanci se znova zvednout a... Ještě něco udělat. Tady je opravdu vidět, jak já jsem velký strateg, protože dostat takhle na budku totálně. To teda. To jsem fakt nečekal. Jako věděl jsem, že jsem špatný, ale že až takhle špatný, tak takovýhle průběh jsem to. To je něco neskutečného prostě. To co jsem tady teď předvedl.
Tak. Život je krutý ke všem, bez rozdílu. Chlapec zemřel dřív, než dosáhl. Chudák. Oka. Můžeme tady něco stavit? Ne, tohle žere jídlo. Tak, tady ještě. Naverbujem něco málo. Počkat, kde je ta brigáda? Kopijníci, pikeníři, seveřani... Počkat. Co to nahrazuje? Nahradí tlupa seveřanů, páni, počkat. Takže... Nepak je tlupa seveřanů. A hitmeni... Tlupa seveřanů! Ježiš, ty jsou slabý. Doufám, že tam ty budou silný hodně. Tak, a dáme... Zase, takhle pět. A jo, tohle stavit nebudem. Veřejný pořádek to trochu sníží, ale... Já si myslím, že přístav můžem, tak. A Angulus tam teda nic rozšiřovat nebudem. Tak jo, takže já už bych to tady ukončil těsně před ukončením toho kola. Máme teda léto 422. Děli se opravdu velké změny, které by se asi dali zapsat i do kroniky historický, protože to, co se tady stalo takovýhle převrat, to jsem fakt nečekal. Každopádně pokračujeme teda tady s Angulusem a Flavem. Napište mi, jestli si myslíte, jestli má cenu pokračovat. A doufám, že jestli budeme pokračovat, že se to zase všechno v dobré obrátí. A já doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit do dalšího dílu. Čau!